Okay. Přivážu tě. Dobrý. Nemůžete se hýbat, jo? No jasně. Nemůžete, pokud se budete hýbat, tak dostanete ban, mě to je jedno. OK, pohoda. Klídeček, český perníček. No pojď. Už nás je OK, čo sa 14. deje? Som tu nebol, čo sa deje? Bude roleplay. Tady ty dva buzeranti nejsou už moc moc. A já chcem být. Můžem. Jo, Já chcem jo, být máš váš- zbraň? Solix, ty si s Nie. nami. Nebo nemáš zbraň? Tak běž ještě, než přijde urna. Ty nemáš zbraň. Ne, daj mi Dobré, flashbang, to mi rukojmí. stačí. Tak Dej ten Když flashbang. tak ho hodíš, jo, kdybych ti řekl. No, veď, vím. Ať ho vezme ten Ale Solix. takže ten oni flashback. sú unesení? Oni sú unesení? Ok. Jo. A není nás to nějako vila? Vyjednávat. Ne. Co Dobré. potřebujete? Co Chceme vyžadujete? volný průchod a za oba dva chceme 8000. Dobře, budem dělat co je v našich silách. Ještě Každému chceme 4000. Ne, Cože? to je Ještě moc. jednou? Za ty dva No, bychom nič. chtěli 8000. Ano. Běžte dovnitř, stačí jeden. Běžte dovnitř. Komu je? Takže. A musíte se domluvit, než opět to, jinak nesplníme vaše požadavky. Takže, Dobrý, pojď se dohodnout. no takže Jo, jdeme. tak- Takže co vyžadujete? Volnej průjezd. My se chceme Volný dohodnout. průjezd a 8000. Ne, pojďte se to domluvit, pojďte všichni sem. Nechceme, No, aby ale nám každému to dali bych to tak- 1000. No ale tak pojď, no. 1000 stačí každému. No, tak každému 1000 a ještě volný průchod prostě někam pryč. Nie každému 2000, bo 1000 ich to Ano, vydělá. každému 2000 a volný průjezd, to bude všetko. No pravda, 16 000 No. dohromady, Mně jsme se nelíbí zaplatili za oba. ten- A ještě, alebo ještě by to mohlo být Rozdělaj, tak, že... dělaj, nestíhaj. Počkaj, ne, počkajte. Nestíhaj. Ticho, A ticho. Že Ešte by sme 2000 mohli mať- každému a voľný priechod, to chceme. To je... Áno. Pozor flash. Jau. Jau. Admin! Ne, Nonar P! Pomoc! Je to čistý? Pan kolega. Ten na piču. Prosím, Jste v pomoc. pořádku? Jste v pořádku? Admin! Ano, jsem v pohodě. Vedomost ale je rukojmí. Tak ale toto čo bolo? Akože vy ste sa nabehli a všetkých rozstrieľali. A viď aj Medic rukojmí. A záchraňárov. rukojmí. To je Nonar P! Protože jste v pořádku? Admin, akože admin robí Nonar P Ešte raz? veci. Já tam Jste v nebudu. pořádku? Nebudeš prvý, ja budem prvý. Tam som. byli, No že čo? se bude vyjednávat a než... A vy jste v To bol pořádku? dobrý aeroplay. Teď ostrali aj tých To je rukojmích. Nonar P celý. Teď ostrali rukojmích. Pôjdeme na iný server, opäčka. Uhni. Urna, vole... Rukojmi sa Dobre. Ale chápeš, že Teď ostrali Urna preč. naprvé nebude A- čakať, ona hneď zasahuje. Dobre, Ale Petrus toto stojí nebolo preč. roleplay, vy ste sa Logika, proste ne, nabehli a všetkých Martine, ale banka česká. Okay. Urna, ať jde do piče. Měl jsem mega málo. Petruska, veď to bolo úplne super. Jednu pomôžte. Ale proč se hádej, kámo, urna zasahuje? To je zásahová jednotka. A potom Luky, druhého. Luky. No tak to ani No, jedného. však. Poznám Luky. Oni asi nezná, nevím jako. Poďte ešte druhý pokus všetci, hej. Poďte ešte Jak raz. zasahová jednotka? Ale dík. Ale tak čakej. Druhý pokus, páni.